Tak, je to tu. Finální boss fight. Včera jsem na to neměl nervy a dneska je taky nemám, ale už se na to nemůžu po druhý vymluvit. Každopádně mám taktiku, která by mohla fungovat, možná ne na poprvý a možná vůbec, ale mohla by. No tak, kurva! To je v prdeli. Já se na to fakt vyseru. Do píče! Já už nevím, co mám dělat, abych to zabil, kurva. To v prdeli. Nácek. Nahoru. A kurva! Já se na to do píči vyseru. No tak. Buď hodnej. A chcípni. Já si to ale nebudu snižovat. Nebudu si snižovat tu obtížnost, i kdybych tady u toho měl sedět ještě příští Vánoce. Tak já to prostě nesnížím, ne. Otevři hubu. Něco tu pro tebe mám, ano, přesně tak. A se trefím, ty vole, já jsem píča. Hlavně hlavy. Návojů. Ne, 25, kurva. Nabij to, nabij. Druhou. Nabij. Ne. Tohle. Tak, pojďte. Teda nemuseli byste, jo, ale když už máte nějaký skurvený problém. Tak, klid. Dobře, tak jo. Nabíj. Trojka. Tak, tam já nejdu, tam potřeboval bych, kurva, já nemám náboje, moc, štíty, to půjde, já tomu věřím, že to půjde, jestli ne, tak už nikdy, mám taktiku, a chvilku vím, co dělám, dělej! Přebíj to do piči. Ještě jedno. Zopakujem to. Pojď! Trojku. Došla trojka. Je pěkně v piči. Ne! No tak. Já teďko nechcípnu. Já teďko kurva nechcípnu. Já si to tu projdu. Ale já jsem na to přišel, já jsem vyřešil, jak se dělá ten boss fight. Po vší té bolesti jsem na to přišel. Ale já potřebuju pistol. Kurva. Pomož se mě praštit.
Pojďte nahoru, kreténi. Nahoru. Ne dolů. Tam je moje místo. Do píči, je to tam! Ty vole. Okej. Okay. Ty vole, ani z toho nemám radost. Z nějakýho důvodu. Měl bych mít. Trvalo mi to asi 3 hodiny. Ty půjdeš. A trvalo mi to takovou dobu kvůli tomu, že jsem nemohl přijít na to, jak to funguje. Teď je mi to jasný. Ani nevím, proč to sbírám, budu to ještě potřebovat, no tady člověk nemá nábojů nikdy dost. Ty, za všechno můžeš ty, za to tříhodinový utrpení, můžeš ty. You don't understand. You never were in control. Jesus Christ. Nazi pits fucking everywhere. Here he is. Fergus. Come on, give me a hand, you lazy bastard. How's the head, Blazkowicz? How'd you find me? We got a distress call from Pippa. We found her body. They got Wesley too, Fergus. Bloody hell. Come on, miss. We have to get you out of here. Yeah, listen, Blazkowicz. We can't change what happened. You did a hell of a job finding that folder. Which means we've got the location of Death's Head's compound. Eh? We bloody got it. Can you believe it? There's this dream. Something important. It's gone when I wake up. No time for dreams, I guess. Ah, damn it! Forgot to take a piss before we left. Why didn't you remind me, Blazkowicz? I look like your babysitter, Fergus. Fuck it. Almost there. You sure killed that big fucking monster proper, BJ. Biggest one is still out there. This may be our last chance to topple the Nazi Empire. Now it's time to get it done, eh? And the world is counting on us and all that. No pressure. Except in my goddamn bladder. Monster never dies, no matter how many times you kill it. Just sheds its skin and changes form. Feel the weight of the world pushing me down. I try to carry it nonetheless. One last time. Then I can rest.
was cautioned to surrender. This I could not do. I took my gun and I vanished. I have changed my name so often. I've lost my wife and children, but I have many friends, and some of them are with me. Come from the shadows.